Jaké by to bylo, kdyby 14-letému klukovi na všechno říkal ano? No přesně tohleto dneska zjistíme. Mám tady kifa, kterýmu budu celý den na všechno říkat ano. Doufám, že neskončím sakra chudý. Ale ještě než předtím začne tohleto video, tak v popisku videa máš můj Instagram Charlie Šrámek. No a když mi dáš follow, tak já ti ho vrátím, jako těmhle pár lidem. No a pokud si ještě k tomu dole zmlátil to červený tlačítko odběru, tak můžeme jít na video. Pojďme na to. Dneska jdeme točit. Na všechno mi musíš říkat ano. Máš. Hell no. A nebo já tobě, vyber si. Ty mě. Jo? A potom na můj můžeme natočit, že já tobě. Tak jo, tak díl. Tak jo, takže na všechno ti dneska budu říkat ano. Co chceš? Já? No. Musím popřemýšlet, brát. Dám si právě začátku. OK. Dáš si? Jo. Nemůžeš. No právě, že jo. Já jsem si, ty jsem si, na všechno musím říct jo. A ty dáš si, a já jsem chtěl říct ne, ale pak jsem si vědomil, že musím říct jo. Kámo, za mě to je hrozně moc sladké. Je to sladké. Jakože to je hrozně sladký. Já jsem si nařídím s vodou. Jo, já jsem si říkal, že to je dobrý nařadění, jakože... Dobrý sirup, ale jakože bych to měl pít každý den, tak asi mám cukrovku z toho. Kao, tam tak je tolik sirupu, vole. Jsem tady klukům donesl. Jsem dostal ofiko od Primu něco. Jen tak for fun. Za mě to je hrozně sladký, takže já to pít nemůžu. Nebo nechci to moc pít. Za mě určitě koupíte za tu cenu milionkrát lepší pití. Třeba Arizonu. Ale když to asi nadředíte s vodou, to může být dobré. Je to dobré? Jo. Milionkrát lepší. Kámo, kdyby to bylo takhle, tak je to úplně v pohodě. Mega. Že? To dal polovinu, ne, vody do toho? Víc jak polovinu. Víc jak polovinu? Tak to hustý, kámo, že... A furt je to sladký, jakože když si řekneš, že... Jo. A když tam dal polovinu vody... Je tam tolik vody. Počkej. Tolik Primu. Tolik no. Vody. A je to akorát, jo? A to úplně to samý. Jo, no. Takhle se to dá pít. Jak je to shit. Mám nápad takový. Donutina, jestli tam bude Jean-Paul Gaultier. OK. Fakt? To by šlo? Ano. Bože, já se musím podívat, co tam je. Kamu, jestli tam bude Jean-Paul Gaultier. Lebau, Paradise Garden, tak kámo, tak to bude úplně nejlepší. Kolik máš teďka voňavek, kámo? 5, myslím. Kámo, 5 voňavek, za jak dlouho jsi se koupil? Teďka by je bylo 2 měsíců, ne? Kámo, já nevím, ale mám, ale voní mega dobře. Normálně si s nima voním i polštář, abych je cítil přesám. Kámo, večer vždycky, kámo, jak se navoním a začne se mi líbit nějaká vůně, tak se navoním takhle polštář, aby se mi dobře spalo. Tak co, jsi ready na challenge? Jo. Už jsi měl spot? Jo. Máte, pane? Ano, mám. Tak vyrážíme. Těšíš se? Já jsem úplně žádně těšenej. Taky úplně nejvíc. Já jsem zvědavý, co vymyslíš. Neměl bys se těšit, kámo. Ne? No, ale já se těším. Nevím, jak se tady tohle zhodí, že to mám tady prostě. Co to máš? Takový divný, jak kdyby mě tam ojízla nějaká kráva. Jsme v obchoďáku a jdeme... Chceš do fanu? Tak dneska to bude tour parfumeria. Ty, ale jaké Včko? Ty nemít bundu, tak jsi obrovský. A i s bundou jsem. Každopádně, pokud jsi tady nový, dole máš červený tlačítko a zvoneček, dej tam odběr, dej tam like, v prokliku, v názvu, máš i kifu v YouTube kanálu, natáčí pravidelně, takže let's go. Popiš mi lin čokoládu malou? Ano. Dobrý den. Dobrý den. Dvě bílé kuličky. Dvě bílé kuličky? A dosáčku? Nádherné. Mějte se hezky, naschle. Dáš si? Ano. A je moje nejúplnější, tak jsem fakt? Na fakt? Jo, se. Veliká paráda. Asi lepší čokoládu jsem neměl. Jasně. Nemám bílou hodně rád. Tady máš, tam má být pistáciový krém. Dík. A pistáciový krém je mega dobrý, takže já jsem to musel zkoušet. Je to dobrý? Jo.
Středík prostě. Ale není to špatný. Není to špatný. Bílá nejlepší. Jo. Vy znáš se v Brně? Já? No. Z části. Z části? Nejezdím často to Brně. Ne? Ne. Jenom na skate, ne? No, jo, ale z bráku. Ten se o všechno postará. Jsme u Notína. Jdeme na to. Drž mi pěsti. Teď můžeš napsat do komentářů, jestli to tam bude nebo nebude. Já doufám, že ne. Když tam nebude, tak si koupím jiný. To je ta horší varianta, kterou jsem čekal. A trošku. tady je malý elixír, pozor. Takže do kolika si můžu vybrat? Ne, musíš mě říct, já kámo to nemám rád takhle. Totiž, já to fakt nemám rád. Co nemáš rád? Vybírání si takhle, to nemám rád. Musíš mě říct. Tak, co bys chtěl? No tak ne, první mě řekni, jaký mám cenový omezení tady v parfumérii. Cenový tady v parfumérii? Jo. Tak jeden parfém. Ale kamo, je rozdíl, jestli si koupím jeden parfém za 7 táců? Tak z... A nebo... Takže musíš mě říct. Já nevím, tak třeba tohle jsou v pohodě ceny. No jo, ale já potřebuji vědět, fakt potřebuji. Říkám, tohle jsou v pohodě ceny. Jo, ale musíš mě říct, kamo, kolik mám cenu, prosím, prosím. To tak trojku třeba. Trojku, ok. Co já chceš? Já se musím popřemýšlet, kamo, se bojím. Jo. Já se bojím. Tak já tě nechám přemýšlet. Ty chceš Jean-Paul Gaultiera? Jo. A přemýšlíš tady jo? Jo. Tady tenhle cen už mám doma. Tady tenhle cen ale jakože v parfému mám doma. Takže abych to měl asi 3 díti, jo, tak si vezmu tenhle cen. Jo. Trošku větší. Děkuju. Není zač. Kartou budu platit, prosím. Děkuju. Moc. Děkuju. Děkuju tam. Do sbírky. No vás ještě plný můj otrok dneska. Tak, o 2,7 lehčí, kiv spokojený, to je důležitý. Mega. A teďka frčíme teda do dalšího obchoďáku, takže dneska to nebude, jenom na všechno říkám ano, dneska to bude nakupování s Kipem a s Charliem. A Charlie platí. Jak jste předtím vzali, že jak jsem Kifovi dal kreditku, že byl hodnej, že docela šetřil, tak dneska to vypadá, vole, že tomu bude jinak. Ne, tak tohle jsem fakt potřeboval, kámo, tohle jsem parfém. To je prostě... Nebo takhle, chtěl jsem Paradise Garden, jo? No. Ten parfém na ní už čekám hrozně dlouho. Ale jakmile jsme byli v té parfumérii, tak jsem to chtěl využít, chápeš? Chápu. Naprosto. Ale nebo už nebudu tak moc utrácet. Ne, jakože zrovna parfém, vole, za 2,7 je docela v pohodě cena, upřímně. Jo. Jakože, nebo té toaletka možná, ne? Jo, říkala. Ale nějaká intense, to znamená, že by měla být silná jako parfém. Takže let's go. Ano, vezmu ti to. Neboj. Zase budu promovat, pokud byste chtěli, tak Kiv začal aktivně natáčet na svůj YouTube kanál, který máš pro kliku, točí tam videa. Teď třeba byl, jsem ho vysadil ve Vídni bez peněz, musel si vyžebrat peníze a vrátit se zpátky. Takže stalo se tam fakt neuvěřitelného něco, takže běž se určitě kouknout a běž ho supportit, protože ten kluk bude fakt i největší na celý tu scéně. Já to vím, protože má mě za zádama, mám mě jako mentora a prostě bude fakt obrovský. Dlouho jsem takhle skromný dítě a člověka celkově neviděl a jestli se někdo zaslouží být velký, tak je to právě on. Takže běž ho supportnout, běž na YouTube kanál, dej mu odběr. A let's go, já čekám na něho, až se vyčurá. Dneska je to spíš, než na všechno ti říkám ano, Kife, tak je to sakra, jsem tvůj sluha a platební kreditka. Protože zatím jenom všude čekám, cáluju a říkám na všechno ano. Ale to je challenge yes man a já to mám rád, takže let's go, jestli mu udělám radost, tak jsem klidně pro. A myslím si, že by tohle mohlo být docela super i s mojí přítelkyní, co takhle? Svý přítelkyni říkám 24 hodin na všechno ano. Pokud by tě tohle bavilo, napiš to do komentářů, dej tam like, dej tam odběr a já to pro vás natočím. Bombosa, kšupe, až jsem se otočil. A on, čau ne, ale jsem si ho uvědomil. Kámo, to je forenzický vytrénoval gymnastiku tak. Fá? 7-8 let zpátky, naposled. Prosím, pane. Děkuju. A kámo, prostě já jsem ho poznal a prostě, to je určitý, vole. Já to byl můj nejoblíbenější trenér, kámo. Mě nám narozeně jednou.
takovou kýtící pendreku. Nice. Kámo, ty s kamakoliv dojdeš, ty jdeš jenom na dvě minuty na hajzl a doneseš vždycky nějaký příběh. Co hledáš? Po keši, že? Jo, jo. Hajzl. Za 500 ve slově. Fakt? No, tam který? Tam ten. Ty jo, ale co to je za to, za edici? Nevím, musíš koukat. Mohl bych se zeptat, máte jinde pokémony než tady, nebo jsou všichni tady? Ano. Máme toho tolik, že... Máte toho hodně? Ano. Máme takový menší, větší, takový a máme sady. Chcete ukázat? Sady, no. A nebo jich pořadu. 150 jednička, jak je dobrá. Počkej za 750, kolik je tam prostě? 4 bajíčky a jedna album. To je dobrý? Si myslím, že nejlepší je tady ten bundle. Mám to výračku. Jestli chceš něco. Jo. Tak my si vezmeme tohle a uděláme si kartičku. Díky. Jasno. Děkuji, jsi moc hodný. Otevřem to? Jo, odně. V autě. Já jsem začal teďka sbírat po keše a docela jsem tě navajbil, co? Zpátky. I feelu, I albio, všichni teďka začali zase sbírat pokémony, vole. Ale ty už jsi je sbíral, ne? Já jsem je sbíral megaka. Jenom si přestal. Co bys vytáhl Charizarda? To se nestane. A co kdyby jo? No tak nic, tak to se prostě nestane. A co když jo? Nestane. A co když jo? Kamo, prostě nestane se to. Tak let's go. Musíš vždycky chodit jak model, tak stop it. Get some help. Pojď na to. OK, to bylo dobrý. To se mi povedlo. Mám tady 6 boosterů. 5, ne? 6. 6 je? To je ještě lepší. Nice. Jinak nemusíš tam dělat card trick, jo? Tady v té edici není. Já vím. Pošel se uvědomo. Ať nejsme zase zdravění. Let's go. Něco tam blízká. Viděl jsem. Máš hit? Jak se baby? Shiny, baby. Baby shiny, ty vole, nice, vole. První. Kámo, první booster, první hit. Ty vole. Já tady máme Pikachu booster, ale kámo, tohle jsou nějaký zjero otevírat. Jo, okay. No. Tak kdyby to bylo fake. Nic. Great task. To už máš, že? Tam se říká flex. A tam se stojí úplný hovno. Jo, to je jedno, ale jde o ten pocit. Jo, jde o ten pocit, přesně tak. Ten pocit je hlavní lidi, prostě. To je hlavní. A nejlepší ještě, když ho máte zelenou, ještě za vás platí kámoš. To je prostě nejlepší. Jo, to úplně miluju. Zase tam něco lesko, to se postrál, ne? Kamo, každý booster byl hit. A jo, to byl takhle. Jo. Ale to nevadí. Nic. Mám tady ale dva ty. Jo, jsou jenom holo. Jsou jenom holo, no. Ale to nevadí, prostě kamo. Nemůžeš to takhle brát, že to dopadlo špatně, dopadlo to dobře. Prostě máš jsme tady v půlce. Dvě karty. Přesně. Full artovýho trenéra zvytáhl. Poslední balík. Ta je docela drahá. Fakt? Ta už stojí dost. No. Tak se tady dosedu v tom autě. Nic nepadlo. Jo! Jo, je tam baby šaňák. Já jsem to skýpl, nevím proč, ale prostě jsem to celý skýpl. Ale nice. Ten bude podle mě stát dost, kámo. Jo, tady tyhle stojí dost, no. Ty brďo, jakože kamošu. 4 hity z 6. No to je dost dobrý. To je dost v pohodě. Dobrá práce. Dík. Let's go. Takže jestli tady bude 10 000 lajků, tak natočíme video, jak Charlie mu vybírám parfém. OK. A kasi čuchni, jak voním. Řekni, jestli to voní dobře. Ty jo, extra, kámo. Že? Jsi frajer. A to? Kam teďka jdem? Teďka jdeme do candy storeu. Teda, můžu jít do candy storeu? Ano. Tak jdeme na to. Kiv říká, že? Tyhle ty videa, kdy si můžu dělat, co chci a koupit si, co chci, mě nejvíc baví.
Ale je to pravda, víš co? Můžeš si koupit, co chceš. Dík. Jak to naraz stojí 55 korun. Fakt? Tak to jsem rád, vidíte to. Můžu tady natáčet? Jo, jo. Vidíš to, vole, prodal jste tady čítosky. Chtěl bych všechny peníze, jaký se nám povídělal. Testem Mr. Beast čokoládu. Já se vezmu ještě Twinkies. Tady jich máš více. No. To je stejně dobrý biz, vole, vozit sladkosti z Ameriky a vole tak a prodávat ty tady dva granáty. Twinkies! This right one, jo? Co to zase něco kyselýho, že? To je něco novýho, kámo? To jsme tady neviděli, ne? To už je celkem dlouho. Jo? Na kažele? Jo, ale to hrozně dobrý, kámo. Varhec. Co to je, kámo? Red Hot. To jsou nějaký žvíkačky, ne? Nebo co to je? Nic, přemýšlím, že bych s tím prankoval lidi, že bych jim to vždycky dál a že chceš vejku? Pálivý žvejkačky. Že co? Když jsme dostali celkem velkou slavu za to, že jak jsme minule tady to točili, takže jsme jak kdyby vypromovali, nebo ne, jak by to měli. Prostě jsme jim dali promo. Paní nám říkala, že kvůli nám extrémně strhla vlna to, že začaly se prodávat ty čítosy a že už ani nejsou, že se furt na to lidi ptají, takže máme asi vliv, tak nám dala 15% slevu, což ceníme, děkujeme moc. Moje peněženka to cení. Ne. Jdeme ochutnávat, let's go. No konečně. Ten kýs to ní. Já jsem to roztrhl uprostřed, takže každý má. Ale vypadá mega dobře, ukaž to. Ty brďo, jakože ze spodu ukaž. Ještě tady je share, napsaný na tom. Mm-hmm. Takže jakože jo, sdílet. Takže... Aha, že ty mi máš dát, já si myslím, že to spíš myslí, jakože sdílní to na socials. Tak jo, musíš si cinknout. Na zdraví. Jakože upřímně nic moc. Jako ta čokoška mě nenadchla. Jako sorry, ale tvoje byla lepší. Že jo, mě. Že jo. Tohle mi připomíná přesně takovou tu levnou čokošku, ty vole. Mm-hmm. Že? Tak, vezmeme tady tu lancu. These nuts. These nuts. Let's go. Ty máš, Karle? Ta je dobrá. To mě chutná víc, no. Jakože na to, že to je peanut butter, tak je to dobrý. Ta je dobrá. Mhm. Ale mě baví, kámo. Jak on to má, že to můžeš takhle vysunout a kousat to, jak v amerických filmech, ty vole. Fakt dobrý. No přesně takhle, vlach to jíš. O kolik bychom to ohodnotili? Tady tuhle bych dal 8. První 5. A to první taky bych dal 5. 8 a 5, že? Rocket, Raspberry, Cosmic Punch a Black Vulture. To je mega hezký obal. Fakt hezký obal to má. To kamu. To vypadá jak petardy. Že? Ještě, že tady ten... Jo, tak právě. Takže Galaxy Cubes vypadá je mega dobře. Dík. To je moc dobré. Ale to kyselý takový akorát, že? Není to moc kyselý, ale ani málo. To je mega dobrý tam. Já jsem si koupil Twinkies. Tohle mám rád. Každý, kdo viděl Zombieland, tak ví, že ten týpek šel po Twinkies a od té doby jsem to chtěl hrozně ochutnat, když jsem to ochutnal, tak mě to fakt třeba mega chutná. Tak taková bábovka naplněná něčím od babičky, ty vole, mi to chutná, kámo. Pak mě to mega bumbuje. Takže Twinkies forever! Prostě klasika, ne? Je to mega dobrý, ale chutná to jak ta Fanta, taková tamta. Můžu. To je identicky tam té Fandě Grapes. Mhm. Hodně stejný. Super. Prosím, tady máme Goobkam. Co znám, jsem to koupil v... Jsou žvejky? Jo, já to mám v tom dětství tam, v tomhle jsou. Fuck. Ale to je extrém, to je pálivý, kyselý a sladký zároveň. Kecáš. Jo, fakt. Ale to bylo to větší, to jsem měl. To vypadá jak barel, že? No, že jo, má to být. Jo, tak jde na to. Nej, jo. Ale je to kyselý. Cítím tam nějakou náplň.
Je hrozně velká. Vole, to je fakt velká ražvelka. Ty vole, je fakt obrovská. Je fakt obrovská, ty vole. Bude mi se mi naplnila pusa. Je no. Bude se roztáhla. Úplně fakt je obrovská, ty vole. OK, tak co dál, kýpem? Jdeme vankovky, let's go. Tohle byly sladkosti, dobré. A to, dívejka je fakt obrovská. Říkám, že jsi nedal o sobě nic vědět. Promiň, mami, ale dám ti vědět o jedné věci, mám novou voňavku. Nekecej, jak to? Koupil jsem si za svoji peníze, promiň. Jakou voňavku? Stala mě 4000, takže všechno, co mám. No tak to pěkně kecáš. Ne, Karel ti to potvrdí. Potvrzuju, ano. Dneska děláte si prdel, chcete mě říct, že za všechny jeho peníze si koupil voňavku? Jo, ale je dobrá, voní fakt hezky. Ne, a děláš si ze mě prdel? Ne. Tak to pochybuju o tvým zdravým rozumu, kamaráde. Ale budu zdravě vonit, to je hlavní. Tak to zdravíš, to voní zdravě, vole, celou dobu. No, když se navoním, když koupím další voňavku, tak budu zdravě vonit ještě víc. To na smysl, Kif, jestli jsi to udělal, tak je a až budu mít další peníze, tak si koupím další. Ne. Jo, tak tím, čau. Tímto končím s tebou debatu. Kdy přijedeš, kde seš? Já jsem ve Vankovce, přijedu nejpozději do 8. Dobře, broučku, tak jo, pozdravuj Charlie. Jo, a možná si ještě vezmu peníze ze spolupráce, půjdu si koupit další dvě voňavky. Mám na to chuť ne, dneska. A já ti pak nakopu prdel. Ten nesmysl. A ty vím, že seš chytrej kluk. Jo, Charlie, že už jsi mě už dal peníze z té spolupráce. Ano. A můžu si s tím koupit, co chci? Ano. Vidíš to. Takže čau. No, ale ty to neuděláš, protože máš mozek v hlavě a jsi chytrej klapec. Čary, že si můžu dělat, co chci, že mi máma nemůže rozhodovat. Ano. Ale jo, to víš, že jo. Charlie, že jo, zakazuješ mamě, aby mě nadávala. Ano. Cože? Ano. Ano. Charlie, nezlob. Děcka, užívejte zdarec. Čus. Haló. Počkej, prosím, počkej. Co? Řekni to. Co? Ty si dáš prdel. Čau, mami. Nazdar. Ty jsi žádl, kámo. Jak tě zneužil. Ne. Teda budeš mít horší vztah s mojí mámou. Kámo, jak mě bochcel. To je ajzl. Ale to bylo dobrý, kámo. Ne, promiň. V pohodě. Ne, byla sranda aspoň. Jo. Pak to mám co vysvětlíme. Aspoň dobrý na video. Přesně. Pak to mám co vysvětlíme. No a nic vysvětlovat. Já i to vysvětlím. Já řeknu, on mě donutil, on mě držel kudlu u krku. Co jsi tady? Já? Podívat se. Na co? Na všechno. OK. Já bych poprosil 24 avokádo maky. Co jsi vzal? 24 avokád? Tak já si vezmu to menší, tě s těma avokádama. 8 kousků. Jo, 8 kousků. A 4 kousků. Jo. Jak jsi to zatím užíváš dneska? Kamu nejvíc. Jo? A dneska ještě nekončíme, budeme pokračovat. Já vím. Já jsem ready. Díky, kámo. Jasnačka. Takže dejte like, zapukujte to video do konce, abyste podpořili Karla, až mu vrátí peníze zpátky. Co mě ho líbí, co? Mě baví, jak kev mi začal říkat Karle. A vadí to? Já spíš se divím, proč? Co tě k tomu vede? Já nevím, protože to prostě nevím, kámo. Je to lepší pro tebe? Ne, já nevím, já prostě... To prostě začalo tak, že nebyli natáčení, já nevím, prostě. Tak já ti budu říkat Charlie, ale já nevím. Vždycky jsi mi říkal Charlie, ale rád to, Karle. No. Proč? Narodil jsi jménem. Nenarodil jsem se s tím jménem, dali mi ho, až po narození, debile. Fakt? Nenarodil jsem se a měl jsem napsaný na prsou Karel. Co ty víš? Třeba... Narodil jsem se jako frajer. Tak jako ty. Ale? A tak jako ten, kdo se kouká na tohle, přesně. A dokouká to dokonce. Přesně. Každý, kdo tohle dokouká dokonce, je frajer. Přesně tak. A být frajer, to je status. Já
Jdem na to, baby! Yeah, boy. Ty jsi takový gurmáník, jako. Stráváš do serovky už. Pro chuť. Ten byl trošku zapálý, ale fakt málo. Namočí jednou do tebe. To je ten nejlepší. Zaštipká to jenom. A tak dobře, že? Jo. Tak dobrou chuť. Oh hell no. S tím odruloval. Dobrou chuť. No, tak jsme vyzvedli Davida. Zdar, Davide. Kam dám kefe? A jdeme do Jamparku, protože jsem se ho zeptal mimo video, jestli nás vezme do Jamparku, a on řekl, že jo, takže jdeme na to. Takže vezmeš na to z Jamparku ještě na video? Jo. Já musím říct ano. Ano. Jak mi deliguje. Tak let's go. Jsi gay? Ano. No a potom kde je teplej? Vy dva frňáci. Prank? To bylo moc pranko. To bylo moc vyprankování, že jste si tady hráli, vole, s poroškama. No však s poroškama, ne s šuminama. No ale vole, tady takhle si s tím dělal. Co to je? No. Dobrý. Prej tě mám smazat. Ale já to nesmažu. To nedělej. To říká vždycky a pak to ve videu. On to nedá ani stran pošky, more. Ty střílej, no střílej, Charlie, střílej. No, no, no. No, no, no. David vyzval Kefa na fight. Teď můžete psát do komentářů, kdo vyhraje. Let's go! A jdeš, kife, pojď. Pojď to po ně. Jdeme hrát vyběku s klukama. Let's go. Dejme! Kdo vybije kifa, má u mě 2 kila! Držím první 2 kila. Na, tady máš 2 kila. Jsme v Olympii. Co? Co to bylo? Nic. To jsi dělal, kdy bylo, co? Ne, neboj, to nežím, já už vím co. No, každopádně, dole máte tlačítko odběru, máte tam like, zvoneček, máte tam i kefa, tak tam vám dám i Dave'a. A jsme parfumerce, no, zase. Takže Kif teďka kupuje tátovi dárek, je to Versace Eros. A půjde mu to potom předat. Ukaž Dave, co koupil. Udělá unboxing. Nakonec koupil něco jiného než Versace. Dior Savage Elixir. Se plácl přes kapsu. Co to stálo? 4, ne? Jo, 4. Teď volá mámě a říká, že má překvapení pro tátu. Takže tátovi jsem koupil tady tenhle Dior Savage Elixir. Což je fakt nejdražší voňavka, jak můžete najít normálně v Douglasu a takhle. A je to hodně ceněná voňavka, dost drahá
a jsem hrozně rád, že jsem táta vykoupil, protože jsem mám vždycky něco koupila, táta by nikdy. A co musíme změnit, tak hlavně jsi to koupil za svý. Jo, to jsem si koupil za svý. To je dobrá práce. Takže teď mu to jdeme dát. Jo, let's go. A vyhodí Davea. Tak běž, Dave. Kife, běž teda tátovi a pak řekni reakci. Jo, takže já už jdu lidi, jo. Takže bomba. Takže lidi, dal jsem to tátovi, táta byl hrozně rád, jakože nikdy nikdo nikdy mu nedal někdo takhle velký dárek jako já s bráchou a prostě jsem za to hrozně rád, že jsem mu dal takhle velký dárek. Jsem vděčný a jsem sebe pyšnej, takže děkuju moc, že jste to koukali to video až sem a vidíme se u dalšího videa. Yes. Zatím čau. První vydělaný peníze a dále tátovi. Let's go. Čau. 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 Čus, Dave. Čus. Jo, a příště mi říkáš ano ty, jo? Jo. Tak jo, čau. Bomba.